Makarov's tracked Vorshevsky's daughter to Berlin. If they find the girl, it's only a matter of time till he gives up the nuclear codes. Do we have her exact location? Triangulating now. ISA cell phone snipers just intercepted a call from her. Patching you through in 3, 2, 1. Alena Vorshevsky? Кто это? American Special Forces, do you speak English? Yes, my security's dead. They're coming for me. Stay calm, we're en route to you now. Where are you exactly? Closet, 5th floor suite. Which side? I don't know. There's a building across the road. A sign on the roof says Riesdorf. Please hurry. Okay, put the phone down and don't move. We'll come to you. Athena is still with us. Weapons tight and don't throw any shots. Okay. Co? Ty mu střílí skrz tu posranou plachtu? OK. To není fér. Dobrý, je tady s náma ještě furt pan Truck. Jakmile je tady Truck, tak jsme v pohodě. Třeba tahle zbraň se mi líbí jak svině. Rychlý přebíjení, dobrý scope. Za to lolko bych tě poslal do plynu, XD, XD. Tak vtipný, XD. Ty skurvisinu! Ty vole, do piče už ale. Se prostě nepohnu, tyjo, já jsem tady pod pěkně debilním úhlem, ej. Opatrně. Už jsem skoro na konci, teďko nesmím chcípno. A dobrý, já už není. Tady už není nic, ty vole, co mě odjebalo. Je to 24 hodinový ban a odvolal se proti tomu? Tak, to je na pohodu. 24 hodin, to se dá. Budu potřebovat tohle? Ne, jsou jenom náboje. To je to si vychutnám. Ani jedna kulka na zmar, baby. Hyprotek! Co to kurva? Okay.
Aha. Overlord, we have Russian tanks firing on Granite's position. Requesting fire mission. Solid copy, 01. The air corridor is clear for our A-10s to commence gun runs. Metal 01, this is Valkyrie 2-6 in the airspace and at your service. Standing by for you to mark the first target. Hit the tank on the street! A pozor. Co se stalo za to, ty vole? Man. A kurva. To zandám na jeden run. Pojď mi. A kurva! Zač, kvalitní cover, já vím, já jiný nedělám. Granite, have you got eyes on Athena? Affirmative. Shit, left side, got two more, get out! Granite! They're gone. What the hell? Overlord, Granite team is down, I repeat, Eagle's down, we're going after Athena. Affirmative, Sandman. Link up with the German tank column south of your position and proceed to the target building. Over. Solid copy. Sandman out. Jo, jo, všichni vám chcípnuli, ve press F to pay respect, či ne? Teď je to na nás. Ty ale jakože slušnej se skok. Zajebali nám tady všechny týmy. OK, RPGčko, jasný. Hnedka veru, hnedka! Vteřinku jenom, OK? Co mě posere, já to minu? Ty vole, minul jsem ho, nebo jenom to přežilo jednu ránu z big fucking, teda chci říct RPGčka. Bez ránu z big fucking gunu by to v životě nepřežilo. To jsou Němci. Yeah. O kurva. Já jsem nesebral ten granát, místo toho jsem hodil svůj vlastní a ještě mě odjebal. Odkdy má reklamu na relax? Ty vole, reklamu na relax nemám, to má jenom Datel a Matěj, vole. To bych musel ale oslovovat cyklisty, jestli nechtějí ty vole mi mrknout na víčko. Můžeme se už hnout? Těch tam furt lezej. OK, dobrý. Další camp spot. Co to je tohle sto? No, vidia. Počká. Kdybych to mohl trošku post... tak prej ne.
Jak se dostal? Jak se dostal takhle dopředu, tyhle ten druhý tank? Hezký, mohl by nám to ale trochu víc pokrejt, ty vole. A nebo přejet ty skurvy syny do píče. To bylo, že tady bylo uložení na půl cesty. Jsme doběhnou mezi ty ostnatý dráty, tam už je skript. Skripty mám moc rád. Tyhle, to určitě nebylo 20 minut, i když teda tím umíráním jsem to já natáhnul na 20 minut. To je úplná bring us the girl and wipe away the debt. Situace. Dáš někdy Call of Duty World at War 2? Teda World War 2? No, dám. A ku podivu ani ne někdy. Ale v den, co to vyjde. Rusáci už zase dojebali Berlín, ty ve. To dělají nějak často, ej. To je národní zábava. Já už to mrdám, vole, kurva. Jediný, co slyším, vole, there is the hotel. A už okamžitě, ty vole, tam jsou připravení Rusáci v rozmrdaných budovách. A dostanu hlavičku, vole. Pojďte mi vykouřit, vy zmrdí. Kurva, to je zase trak? Ale ne, mě došly náboje. Budu muset vzít nějakou ruskou sračku. Jasný, AKčko. Co dál tu máme pěkný, jo? AKčko. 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 Spas 12, no, konečně se bavíme. Bylo oznámený Age of Empires 4, ty vole. Age of Empires 3, ta je hodně stará, jakože to rozhodně není nic novýho. Jdeme to breachnout? Dobře, jak ne. Metal 01 ISR shows they're extracting the girl now. Advise you stand down and head to an alternate LZ. Co to slyším? Ty vole, já měl posledních pár nábojů, lol. Můžem? Ty vole, tohle, o ne, to není dobrý nápad.
trefíš. We can't risk it. Overlord, negative precious cargo. We lost her. We lost the girl. Looks like the Hilo took her to a diamond mine in Siberia. We're gonna have one shot to grab the president before he gives up the launch codes and Makarov turns Europe into glass. Once we get boots on the ground, it's gonna get lively down there. Hopefully you can keep up, old man. I know you Yanks like to take all the credit, so Yuri and I'll keep the neighbors in check while we roll hard to secure the hostages. Okay, weapons tight, guys. No one likes a dead hostage. What's the score, boss? Everyone's hostile. Ain't that the truth? Down the rabbit hole. Alenka v říši jivu. To začíná pěkně. Tohle je předposlední mise čere, by the way. Tam mise se jmenuje Down the Rabbit Hole, protože ta rezidentová dcera se jmenuje Alena. Dělak to jo. Ty vole, vývojáři. Damn, to je hluboký. Kvadrát. Píče, ty vole. Oni jsou tak pěkně vidět, ty vole, když svítí. Tam lezl ještě skurvisin jeden. Když dostane dávku, tak očekávám, že kurva chcípne. Ale ne. Okej. Okay. Tyhle, možná jsem si měl vzít to USPčko. Ty vole. Ohaleme se, počkat, dostal jsem savex. To bude určitě ve skvělý situaci, savenutý. Aha, ne, dobrý, okej, to je potom granátu. Ta, pane Price. Tohle bude chtít masivní breach. Kurva, old school. Sorry Pricey, to byla ta zdravá noha, to je v pohodě, to se regeneruje. Ne! Ty vole, málem jsem byl ze toho okna. Přímo do nadu. Určitě je to čistý. Dobře, jak možná ne.
Nemůžu taky ty vole zajebat všechno, že jo? Aha, výborně. Momentíček, hoši, asi ještě. Tohle DLCčko má Spec Ops smysl, ty vole, tu jsme museli s Melikarem kupovat ještě jako zvlášť za úplně nechutný prachy, protože tam ty vole ta cena vůbec nejde dolů, tam na to nejsou žádný slevy nikdy. Aby jsme tuhle sračku zahráli, ve. Nekecej, co je placená, co ne, když víš, že tu jsem. Ty vole, já nevím, Viktore, já si nejsem jistý úplně na 100 pro, ale vím, že jedny jsme kupovali, jeden pack jsme kupovali, ty vole, a byly tam snad dvě nebo tři mise jenom. Stalo to asi, ty vole, 10-15 Eček. Já jsem tu sračku koupil, aby jsme to natočili, že jo. A měli jsme to samozřejmě dohraný hned, ty vole. Plejtváš náboji? Tomu se neříká plejtvání náboji, čede, tomu se říká podporování amerického průmyslu. Víte? Musíte používat ty správné výrazy. Neexistuje nic jako plejtvání nábojů, když hrajete za Amíky. A kurva. Ty vole, tak teď jsem se tady postavil úplně na píču. Hej. Good hit znamená, že jsem nezajebal vlaj ani tři. Já to slyším. Tak jo, toho posledního. Já ty pičo vole, ty jsi mi ho vzal. O, počkat, ne, ten spawn tam, jak tam doslova ty vole se objevil. Kurva, to snad ne, ty vole. Tyhle ty se tady taky objevily. Hezky na randoma. Parádička, ale to aspoň máme. Co se tady plazíte, vy skurvy síni? Drink, vodka. Sorry. Metal 01, what is your status? Have you secured the president? Negative, Overlord, but we have the girl. We'll prep a team for extraction. Continue searching for the president.
I'm trying to say something. Sure, sure. Said they took a far deeper into the mine. Then that's where we're going. Come on. Ty vole, měli jsme jí sestřelit, ta už mlela z posledního. Sandmane, sorry. Což umíte na mě, vole, debilové, kurva, tamhle jsou nemáci, do pičí. Dáme si ještě lano. Oh, hej. Jak jinak? Přichází nejvíc na píču část na veterána. Uvidíme.